Mně, když se řekne komunikace letiště, mně se vybaví dvě věci. Jednak srdce a jednak komplexnost. To srdce já nechám na děvčatech. A za mě ta komplexnost znamená obrovská šíře témat, které my musíme obsáhnout a kterým se my musíme věnovat. Stejně tak, jako je rozsáhlá externí komunikace, tak opravdu i interní komunikace má nepřeberné množství těch témat a my nekomunikujeme jenom na zaměstnance letiště Praha, ale i jeho dceřiných společností. A stejně tak, jako spolupracujeme tady v rámci letiště napříč skupinou letiště Praha, tak samozřejmě spolupracujeme i s našimi nájemci, leteckými společnostmi a dalšími firmami. Ocenění PR tým roku pro nás znamená hlavně to, že to je skvělá zpětná vazba na naší práci, jak od kolegů z branže, tak samozřejmě od novinářů, které si hrozně moc vážíme. Ty naše odpovědnosti jsou tak rozsáhlé, že by nebylo možné naší práci vykonávat bez toho, aniž bychom byli tým a aniž bychom táhli za jeden provaz a byli bychom se schopni zastupovat vzájemně. Čili ta týmovost je naprosto podstatná a naprosto nezbytná v takové instituci, jako je letiště. Naše práce spočívá hlavně v odpovídání na dotazy novinářů. Jsme k dispozici téměř 24/7 a je to opravdu náročné. Ty přesahy jsou opravdu obrovské. Jsme odpovědní za krizovou komunikaci podle pohotovostního plánu letiště. Děláme korporátní komunikaci, která je velmi silná. A taková ta třešnička na dortu je typická lifestyleovka. Staráme se také o sociální sítě a spolupracujeme s influencery. Já teď možná budu trochu víc emotivní, ale letiště je pro mě doslova osudová záležitost. Letiště propadnete, letiště milujete a letiště prostě máte v srdci. Letiště je pro mě velká škola, je to obrovsky dynamický a je to hlavně láska na celý život. Díky práci na letišti můžu chodit každý den do práce s úsměvem a propojovat práci v PR s cestováním, které miluju. Letiště si v uplynulých měsících prošlo složitým obdobím a společně s letištěm také my na komunikaci. Nikdy bychom to nezvládli tak dobře, kdybychom neměli patřičnou odbornost. A kdybychom každý den nepracovali jako tým. A kdybychom do toho nedávali plné nasazení. We'll be right back.